a už jsi v bezpečí. Pojď, seženeme ti něco k jídlu. Nákrm mě, nákrm mě! Co vlastně marshmallownoví kačeři jedí? Už vím, co mu takhle dát, trochu láhodných jahod. Nana, dělá marshmallownovou verzi úplně všeho, co sní? To je divný. Ale vynikající. Jo, vážně jsou dobrý. A navíc jsou i sladký. Mnohem lepší než ty hnusný vejce. Nákrm mě, nákrm mě! Ale ty máš pořád hlad, kamaráde. Tak co dalšího proměníme na marshmallownovou dobrotu? Marshmallownová dobrota. Jo, ten teda vyrostl. A nám už došlo veškeré jídlo. Mejdan je u konce. Nákrm mě! Kouknu do topinkovače, vždycky tam někdo nechá chleba. Zákon schválnosti! Ne, kačere, tohle nejes! Je to dobrý. Kamarádi, tohle nám otevřelo zcela nečekané možnosti. Máš milou nový kauč! Marshmallownová televize! Marshmallownový malý Pegas! Marshmallownová ruka! Jo! Připravte se na sladký marshmallownový dělo! Marshmallownový kačer je mnohem lepší než velikonoční zajíček. A podívejte, už je z něj pěkně velký kačírek! Přesně tak! Kamaráde, to ne! Chuťovka! Hned nám vrať naše přátele! To už by stačilo. Počkej, tady jsme bez šance. Musíš najít toho zajdu. Vážně, když on je tak děsivý. Je jediný, kdo nám může pomoct. Tak jo.